Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jsme dorazili do Bludovic za Svaťou, do Remshopu a přijel jsem si tady vyzvednout nové kola. Zatím ti neřeknu jaké, ani na jaké auto, ale za chvíli se to dozvíš. Takže jdeme za Svaťou. Dobrý den. Dobrý den. Čau, Svaťičku. Čau. Jak se máš, dobré? Dobré. Pracovně, jo? Pracovně. Jak to tady jde? Tady to jde nejlíp, jak může. Ahoj, Lili. Ahoj. No, jo. Svaťo, já jsem tady docela často pečený, vařený, ale možná spousta z vás, co se teďka dívá na tohle video, neví, kde vůbec jsme, jak dlouho to tady je, tak nám k tomu něco řekni. No, jsme Bludovice, kousek od Jičína, od Novojičína, Moravskoslezský kraj. A tady jsme přes rok. Předtím jsme byli v centru v Jičíně a teď jsme tady v Bludovicích. To změnili tam kousek za starým Jičínem. Jo, a to byl jenom sklad, tam se nešlo připojit, tam nebyl showroom. Teď jsme tady přes rok. A ty jsi vlastně tady kompletně všechno postavil, to je úplně nové. Jo, všechno je nové. No tak jo, tak pojďme se na ten krásný showroom podívat. Svaťa prodává jak normální kola, tak i pořádné límcáčky. No a nebo taky i konkávní kola. Těmhle se třeba všichni propadli. Máme na 46, mají i Nelča, mají Randolph. A spousta lidí už si je koupila, protože tyhle jsou jako mega kruté. To jsou haxery, Svaťo, že? Jo, haxery. Tyhle jsou skvělé. Hlavně fakt ta konkava je tam úplně brutální. 18x10, jo? ET15. Husté. A ET0 tu asi nemáš, co nějaké? ET0 jsou tady, ale máš? V 15 jenom, jo? A jinak husté. To se dělá ve 20x10 s ET0, ten haxer tež. Vy jak můžeš vidět, Svaťa, tady mám mega výběr. A ještě ti tady provede Lily. Lily! Ahoj! Takže pokud chceš, klidně se za Svaťou můžeš zastavit. Protože tady má na výběr, poradí ti, pomůže ti, můžeš vyzkoušet i rozměr kola na auto, pokud tady má skladem zrovna ty věci a rozhodně si bude z čeho vybrat. No, Svaťo, už bys mě neměl napínat a podle mě bys měl donést ty kola, pro které jsem tady dneska přijel, protože já už se na ně mega těším. Tak tyhle kola jsme vybírali ze Svaťou kvůli tomu, že už jedny takové podobné mám a chtěli jsme, aby to auto mělo na ježdění pořád stejné kola nebo aspoň hodně podobné. A proto jsme vybrali tyhle. Přesně tak, jsou to kola na S14. A vybrali jsme, to jsou GR29. Vybrali jsme je kvůli tomu, že vypadají hodně podobně jako moje worky. Já chci, aby na S14 byly kola furt dost podobné, proto jsme zvolili právě tyhle. Samozřejmě půjdou do růžova, protože bílé by se nám k tomu nehodili úplně tak, jak bychom chtěli. A Svaťa říkal, že bílé byly nejdostupnější, že Svaťo? Je to tak. Tak proto jsme vzali bílé. To je jediný rozdíl, to už jsou hotové kola, tu máš dvou rozteč. Aha. Tady máš udělanou na 5x114,3 a tuším 5x112. A tady toto jsme řešili z blanku. A musíš říct, co znamená blank, protože já jsem to taky nevěděl. Blank je zajímavý u Japanu kola, nemají rozteč, nemají hotové ani ET číslo. OK. Všechno se dělá potom na zakázku. Ty kola jsou takový polotovar. OK, takže zákazník... ty si vlastně jo, objednáš ETčko a i vlastně rozteč a oni ti to udělají přímo. Přesně. Akorát jediné co, tak tam nejsou vylakované ty vnitřky. To je jediné, no. Což u našeho případu je úplně jedno, protože ty kola půjdou do růžova. Přesně. Možná si říkáš, proč máme 4 kola, jedny jsou 17, jedny 18. Je to z jednoho jediného prostého důvodu, protože jsme se Svaťou se rozhodli, že vyzkoušíme jedny 17, jedny 18, to jsou Svaťo 8,5 a 9,5 nebo oboje 9,5? Jsou 9,5. 9 a 9,5. Chci to vyzkoušet, jak to bude sedět a podle toho se ještě doobjednají další kola.
Každopádně Svatičku, já bych chtěl poděkovat. Díky Svaťovi bude letos E14 vypadat tak, jak bude vypadat. Takže děkuji moc, Svatičku. Za co? Loktiček, tak. Každopádně, jak jsem říkal, pojedeme ještě dneska vyzkoušet ty kola. Zavoláme pak Svaťovi, jak vypadají a jestli má doby na další. Ale není to úplně všechno, co si Svaťa připravil na S14, protože... Co to pro nás, Svaťo, ještě máš? Na tohle jsem se mega těšil. Jo, kované šmatice. Počkat, otevřeme nějak, šikovně se nám to nevysype. Ne, a je tam obrovský rozdíl. Japan Racing to má mega vychytané v tom, že tyhle jsou fakt jako bytelné a vydrží nesmysl. A hlavně dělaj tuhle zelenou, která je mega podobná k mé 14. Takže úplně super. A když jsme u těch kol, tak Svaťa chce, aby S14 jezdila na srazy pořádně nastencovaná. A proto si připravil ještě jednu takovou malou vychytávku v podobě krásných límcových kol, které ti teď neukážu, ale ukážu ti až na konci videa. A ty budou vyloženě na srazy. Svaťa tam vybral pořádný límec. Když jsme zkoušeli na 14, tak ten předek docela lezl. Takže budeme ty pneumatiky muset pořádně nastřelit a dát kola hlavně do áček, protože ty předky vypadají fakt šíleně. No a zadky jsou docela dost hrnec, takže já se mega těším, jak to bude vypadat. Nebudeme dávat do růžova, chceme je nechat tak, protože ty kola jsou sami o sobě krásné, ale jak říkám, to se dozvíš v tomhle videu, ale až na konci. Tak jo, Svaťo, já varím domů, vyzkouším ty kola, nahodíme se je na auto a dám ti vědět, jestli teda sedí, jestli sedí etečko, jestli nám všechno krásně licuje. A objednáme ještě dvě, protože chci mít jakoby tři sady dozadu, abych mohl jezdit pořád na stejných kolech, aby ta 14 vypadala pořád stejně. Takže děkuju, Svatičku. Ale ještě vydrž, mám pro tebe ještě jednu věc. Jsme nachystali, pojď tady. Fakt? Jasný. Jezdím na garáž, tady tam chybí něco. A co? Nemám si kde odkládat kafíčko. Aha. Takže jsme nachystali tady ten kus jeden. Fakt? Vysklíme to a uděláme z toho stoleček. Takže vlastně stejně jako máš tady. Přesně. Yes, tak to bude styl. Počkej, to zhodím. Máš jenom vyřezané sklo a dáme na to, jo? Jo, jo, jo. Paráda. To se bude hodit, protože na garáži chystám vzhledem tomu, že nebudou eventy. Tak bych chtěl na garáži začít dělat víc akcí pro méně lidí. A chtěl bych tam mít takové různé posezení a tak, takže tenhle stůl se nám tam rozhodně bude hodit. Každopádně Svaťa mi pro tebe připravil slevový kód na e-shop. Takže pokud chceš, tak kontroluj rimshop.eu. Tam zadáš kód DJLuckyBoy a hodí ti to 10% slevu. Což na sadě je docela parádní částka. No a pokud jsi ze Slovenska, zadáš DJLuckyBoy.eu a taky ti to hodí 10%. Takže pokud chceš, kontroluj rimshop.eu a vybírej kola i ty. Tak jo, já můžu konečně pokračovat, protože jsem byl dneska vyzvednout všechny kola od Peti Matušíka z Jomaxu, protože všechny dal do růžova, aby jsme se vyzkoušeli už v barvě. Já teda doufám, že jsme trefili to etečko správně se Svaťou, protože jsme to počítali podle takového návodu a na těch workách etečko nebylo, takže jsme se nemohli, neměli jsme se od čeho odrazit. Ale budeme se teď vyzkoušet a budeme doufat, že to všechno sedí. Ještě než půjdem dovnitř, tak jsem ti chtěl vlastně ukázat ještě jednu věc a to je ta, že na garáži parkuje nové auto, které si dovezl můj kámoš Libor a to auto je, tak mám nový gimbal, takže vám to můžu pěkně ukázat, raz, dva, tři. Yes! Přesně tak, koupil si 14 v zelené barvě a doufám, že už ji brzy dá dokupy, aby jsme mohli společně jezdit. Ti ukážu ještě zepředu, protože on nemá zenkinu, ale má kouky a musí na ní udělat kompletně prahy a všechny tady ty věci, protože jsou zhnilé, ale sehnali za úplně abnormálně skvělé peníze a já jsem rád, že se hecnul a koupil se taky 14. Jinak, jak už jsem ti říkal, pořídil jsem si nový gimbal, je to takový úplně malý, praktický, dá se dát do takového sportovního režimu, takže si můžu natáčet sám, bude to o něco lepší ten obraz, protože ten, co jsme měli na natáčení předtím, tak byl hrozně velký, neskladný, tenhle je skladný, vydrží dlouho a navíc má ten sportovní mod, takže zase to bude o něco lepší ty videa. Ale nebudem to protahovat a pojďme se pát dovnitř. We'll be right back.
těch kol je tady docela dost, ne všechny jsou odsvati, protože třeba tyhle mám od kámoše, které měl na Evu, tak mi je prodal. A tyhle jsou z mojeho Eva. A já jsem se rozhodl, protože tam stejná rosteč samozřejmě, že je dám všechny do růžova, protože si nedokážu představit, že by třeba 14 měla jezdit na plecháčích, to ani nejde. A našli jsme vlastně, jak jsem říkal, se Svaťou hodně podobné kola těmhle workům. Samozřejmě tyhle worky jsou čistější, nemají tolik linií v sobě, mně se to líbí víc, ale tyhle Japany jsou tomu asi nejvíc podobné, proto jsme je vybrali. A hlavně chci, aby ta 14 fakt jezdila pořád na stejných kolech, co to půjde. Samozřejmě mám tady ty rezervní, jak jsem říkal. No ale konec vykládání, pojďme si tam zkusit ty kola nasadit a budem doufat, že jsme to ETčko trefili, tak jak jsme měli. První si tam zkusíme dát ty 17. My jsme se Svaťou našli na internetu, že vlastně ETčko se počítá tak, že si najdeš střed kola a s tou dosedací plochou si to změříš a podle toho ti vyjde ET. Zkusili jsme to, doufám, že to vyšlo. Vzal jsem si jak 17, tak 18, protože jest, to vyjde. Protože to budu uspůsobovat podle trati a podle náročnosti. Samozřejmě já nejsem žádný super ultra hyper drifter, ale vím, že rozměr kol a šířka kol dělají strašně moc a proto si tam radši dám sem tam i 17, protože na těch to bude hořet mnohem víc. Já když jsem zkoušel na letišti vlastně testovat ty semisliky a pak jsem jezdil normální kola, takže normální pneumatiky jsem tady našel na hromadě u nás, tak mi připadalo, že na těch normálních pneumatikách jenom řádím a stojím na místě. Podle mě, kdyby měl 17 semisliky, tak to je úplně dokonale. Já jsem totiž cítil na těch 18, že se to sem tam jakože to trvalo, než se to chytlo prostě. A teďka si myslím, že to bude úplně OK na těch 17. Určitě znáš takový ten pocit, když nasadíš nové kola a pomalu to spouštíš na zvedáku, který... Jo, dobře. Ale jo, trošičku to leze, ale já si myslím, že to je v míře. Ono samozřejmě trošku si to ještě sedne, ale ne úplně tady u tohohle podvozku, protože ten je fakt mega tuhý. Já si myslím, že je to úplně v pohodě. Samozřejmě tam musím tu gumu vždycky nastrečovat, protože kdybych ji nenastrečoval, tak to jde přímo do lemu. A to je bylo špatně, ale takhle to sedí krásně. Takže naše metoda se Svaťou o počítání ET nejspíš vyšla. Můžeme tam zkusit dát teďka ještě tu 18, ale to by mělo sedět. Doufám, já už si nepamatuju, jak jsme tam přesně dávali ETčko, jestli stejné. Samozřejmě, že ty Japany jsou proti těm workům o dost těžší. Každopádně jsem si jistý, že budu muset vždycky nastrečovat. Jinak chtěl bych strašně moc poděkovat Peťovi Matušíkovi, protože vlastně jsme se Svaťou nechávali ty kola, ty 17, to bude myslím? Jo, 17. Byly blanky, to znamená, že oni ti tam vlastně udělají rosteč takovou, jakou chceš, akorát, že oni ty šrouby udělali, teda ty díry udělali tak malé, že takhle šroub z nástrčí bys tam nedal a dal bys tam jenom takové ty šrouby, které mají uvnitř ten tisíci hran. Takže Peťa to, protože mají spoustu strojů, nějak upnul a všechny ty díry zvětšil, takže tam můžu dát normální šrouby. Neby mě asi trefil šlak. Tohle jsou docela balony ty kola, ale uvidíme. Ne? Jediná nevýhoda toho práškování je ta, že se fakt ulupuje a ulamuje. Když jsem tady teďka bouchnul a hned se kousek ulomil, ale tak to prostě je. No. Je to rychlejší, je to levnější. A míň to vydrží samozřejmě. Jo, v klidu. Trošku jsem se bál, ale... Jinak tohle mě mega baví. Prostě. Ještě jsem objednal teďka stabíky. Budeme tam dát stabíky, takže to bude úplně tuhé. Ale vidíš, že tady s tou nastrečovanou gumou, která je docela dost velká, takže to je fakt balon. To vychází fakt na úplně kousek. Což si myslím, že není úplně safe. Takže na téhle pneumatice určitě driftovat nebudu, protože by mi taky mohl krásně uletět můj laminatový bok. A to bych strašně nerad. Já teda upřímně trošku počítám s tím, že se nějakým nedopatřením může stát, že mi bouchne kolo nebo cokoliv. A Jeremy mu vlastně taky uletěl kus kola a bouchl mu celý ten lem.
Ale pokud se to stane, tak už to nebudu mít takhle pěkně zakytované, ale normálně to tu pěkně přiznáme, ty felony. Samozřejmě, kdybych tam dal klasické gumy, které tam mají být rovné, tak si tam absolutně nevlezu, ale já jsem to chtěl, aby ty kola byly takhle vytáhle ven. Takže krásně to sedí a naše metoda funguje, to jsem rád. Pokud si říkáš, že fakt to kolo moc leze, tak já jsem to tak chtěl, takže nám to vyšlo tak, jak jsme chtěli. Já jsem to nechal vůbec utopené a chci na to vždycky strečovat ty kola. Takže všecko vyšlo parádně. Ještě si vyzkoušíme tady tyhle kola. Jsou to Forzy a tyhle Svaťa říká, že bych mohl mít třeba na srazy nebo tak. Tak je tam zkusíme nahodit. Je to vyloženě opět takový ten čistý japonský styl, límcák a takový mohutný střed. Každopádně jsem si tady i 5x120, takže to bude pasovat i na bávko. A možná tam zkusíme dát. I když jsou to osnáctky, já si myslím, že osnáctky jsou zbytečně moc velké na bávko. Ale uvidíme, jdem si to zkusit nasadit. Jest to vypadá dobře. To bude hodně dobré. Uvidíme, jak to shodíme na zem. Co to udělá. Ale víš co, já vlastně možná tady můžu vytáhnout pryč ty podložky a můžeme tady potom menší, protože já tam mám podložky docela dost velké a díky ním je to fakt vylezlé, já nevím, kolik můžou mít. Možná 2,5-3 cm, 3 cm asi. Můžeme to pak zkusit změřit, schválně. No, tohle je s podložkama docela dost vytáhla ven, ale já si myslím, že i tak to tam sedne. Obrovská výhoda je to, že to auto je tvrdé, takže to tak nebouncuje na zem úplně. A nemůže se tím pádem stát nic hrozného. Pojďme se na to podívat pěkně z dálky. Yes. Jako samozřejmě růžové kola mají něco do sebe, ale tyhle límcáky tam vypadají úplně skvěle. Samozřejmě to není už tolik divoké, ale mně se líbí, jak ty paprsky jsou fakt široké, strašně moc. Je to takhle masivní. A ty matice, jak z toho lezou ven ještě. Paráda. Tohle vybral Svaťa hodně dobře. Je pravda, že by se to možná mohlo dát na menší podložky, ale i tak to nebude drhnout, protože prostě to auto nesleze tolik dolů. Takže za mě úplně skvěle. Tak jo, máme odzkoušeno. Ty kola s Eva tam vůbec dávat nebudem, protože už jsem na něj jezdil a vím, že tam sedí. Takže ty nemusíme hrotit. A zhodíme si teďka tyhle kola dolů, dáme tam zpátky ty worky a já navrhu, že bych se šel projet někam na benzínku a ukážu ti na benzínce ještě jednu věc, která je v S14 dodělaná. Takže jdem to přehodit a jedem. Jinak já bych chtěl strašně moc poděkovat Svaťovi, že mi pomohl k tomu, abych mohl jezdit na stejných kolech. A pokud chceš i ty nějaké nové kola, jak jsem říkal na začátku videa, tak na Svaťových stránkách rimshop.eu stačí zadat tenhle kód a dostaneš slevu na celou sadu. Kolikrát to bývá fakt zajímavá částka a rozhodně to stojí za to. Jinak testuju vlastně teďka samisliky, které mají pevné ty bočnice, takže to kolo se vůbec nehýbe a nemá vůbec nutkání nějakým způsobem se hýbat do stran. A hlavně to vypadá úplně nádherně, jak je to nastřelené ještě na tom elektronu. Ale samozřejmě není to pejdání na odvod vody. Ale jsou homologované pro provoz na pozemních komunikacích. Musím vyřešit na těch workách, protože tam nemám středové pokličky, tak je musím nějak vyřešit, ale zrovna mi teďka napadl jeden nápad, jak je vyřešit vlastně. Co bychom je vytiskli na 3D tiskárně? To, to by šlo, ne? To nebude nic složitého, jenom poměříme ten průměr a mohli bychom udělat čistě černé jenom. Co se mi strašně moc líbí na 14 je to, že zvedací bod není tady, ale je vlastně umístěný pěkně tady na boku auta. A vlastně díky tomu, jak je to celé auto tvrdé, tak zvedneš obě kola pěkně najednou, takže to můžeš pěkně měnit. A zvedáš to tady na jedné straně.
Jo, tohle video je u konce. Auto jsme kompletně podsvítili, jak zvenku, tak zevnitř. Je to nové RGBčko, takže si můžeš upravovat barvy. A je to takový detail, samozřejmě nebudeme si jezdit po cestě, protože to není legální. Máme to vyloženě na benzínky nebo na srazy. Díky, že jsi tohle video dokoukáš do konce a vidíme se u dalšího videa s S14. Měj se hezky, zatím čau. Not work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing blood. Bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them up first. Bruv, I've been burned, and that shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.